Ještě si vařím doma sám, ty jo. Tak. Akorát předevčírem jsem všechno připálil. Předevčírem, no. Jo, za to mohla umbrella, že půl vykravovala to. Co jsi si vařil, vole, pěkně. To jsi měl skurvený řízky, jsem smažil. Jo. Tam je. To byla specialitka. Jo, já vím, já můžu začekat. Tady máš ještě 14 let starý cukrový, jo, prosím. Si dej, no. Bude dobře chutnat. No, je dobrý. Pohoda, ne. Když jsem tady 5 let starou polívku, tak co bych si dal cukrový. Co jsem měl. Polívku ze začátku bahna, vole. To mě bude dlouho. Pozor, to není zaujímavé, jak je to půjde. Co tam ještě nebylo? Jak tam ještě přidám? A jsi ještě jedno první kočák, ne? Nemám. Točíš to? Točím. Točíš to. To tvojí špecialitku. Ale nespecialita. Dobrovo nášlech. Nápal od kovy. Nápal. Jak krájíš. Já nemám prkínko. A na obru si to jak, no. Dobrý? Co tam mám prkínko? Máš. Máš. To je tam krájí. No plast, to nekdy. No krájí. Češí nože. Nejsou. Říkám, no, čapo, že to stojí za mnou. Ale buď rád, že máš něco aspoň. Jasný, no, tak to zap, nech tam. To jsem. Jo! Není dobře. Všechno. Jsou všichni tři, jo. Ne. No to jedu, holky. No ale nemáme v prdeli vrtuly. Ty jenom koukáš. Ona nemá. V prdeli nic. Pomáhá očina. Hopla. Není, nevedem. Co tam ještě nemám usuči? Chceš se kterou na to? To mám všechno. Kousek. A co tady tím? Máš alobal? No s tímhle, jo. A nebo tady ten lík. Mám to dal trošku asi moc. To zabavíš, ne? Já mám takovou rolku, já to roztáhnu. Pojď mi tam už. Kde? Budu si trošku jako... Teď co myslím? Ne, to je lepší. Ani to. Ale nebo tohle? Ne. A zabám to. Po to. Nejme, chystej to. Je alba, vole. Není. To musí být jenom takhle. Alba. Takhle problém. Já už se to trhá, no. Už je to málo, protože to alba. To je jasný, no. Ne, takhle. Já vím, co myslíš, že? Aby se to v tom dostalo. Vyděláš něco? Musíme jen to mít takhle na tu jednu stranu, ne? A chtěl by to ještě jeden alba, ty vole. Víš to prostě. Ten toho moc. Není ta alba, ty vole. Není. Tě zabiju. To tam nemám, tuto tam nemám. Dva. Máš blbý. Protože víš, že mám oči. Jo. A tam odmeš dar. Z prdele, jo. No, to dodá, co dodá. Zase, jo. A co? To jsem taky dával. Tak to máme zbytek. Co nebyl? Ovládej se. Vona. Ty vole. Ty vole, víš, kolik on tam toho dal? Ale to je o tom právě. Jednu ti bubu bude jednu. A jak ty stíny ti tam skočilo. Čapi? Máš alba? Nemám. Jdi domů. Tam doma taky nemám. Bohužel. Dáš to tam takhle na oheň? Asi. Takhle, jak to je takhle na oheň?